Náboje. OK, tá to prehnala troška. Myslela si, že ma dostane, ale ja som sa nenechal. Voľa, čo by sa mi tu mohlo zísť, alebo nie. Otrava. Už keď sa schováš, tak aspoň vylez. Odkal. Tam si! Kámo, čo si chcel spraviť? Čo si chcel spraviť? Chcel si spomnieť? Áno? Tak ti to nevyšlo. Kámo, to bolo pekné. Haló. OK, dlho si nezahral, srač, kámo. Nie! Kámo! Tu sú volade. Chlapče! Kámo, toto je pekná vecička. A verím tomu, že to uhadneš na to krát. Kokso, jak to kopé? No nič, kámo, ty mi nečorneš môj ľud. Môj ľud je len môj ľud. Ha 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 ha. OK, dole. Ešte niekto? OK. Dole. Chlapci, 7 kilov. Wow, jaké hlavičky dostali. Idem za tebu, hneď som tam. Kámo, čo tam dneska seká? Pekne. Pozri, netrafím ho. Videl si to? Videl si to? Tak a... Ty kokso, mohlo sa toto stať? A pozri, čo som padol do vody a dostanem to. Dole. Dobre. A tam je vola do hore. Kámo, ja som jaký slepý. Huhuhu. Tak toto bolo tesné. Kámo, tak... Bože, ty to nás skrví. To je mám naháňať. Jasné, že by som chcel vylepšiť písičko, ale momentálne nie sú peniaze na to. Ty kokot. A-ou. Prúse roší. Filipko, neposílaj mi invite, prosím ťa. Kazí mi to hru. Ty kokot, ja som si ho nevšimol v hore. Lebo evidentne chlapík tu má... ...pracičku. Wuuu!
Viděli jste to? Viděli jste to? Kde jsi můj pěkný? Ale jak tam vyšmíkala míčka? To Porsche je vždycky dobré. A máme tu tradičku. Já se dopustil tu trahu. Ale utíkat po nás šel kurvu. Díky, vyžral si mi ho. Je to fajtí. Už jde. Kdyby ma někdo oživil, nezdržujem vás na auto. Zdory za munitu na těma. Děká. Au. Tam hore je návštěva. Au. Happy daj mu. Jsem dead. To mi jako věřte svoje, že jeden nás zadal se tři. Jo, já měl 30 HP. Jako mě to tež jde do hlavy toto. Ty to nahrál, to se mi nezdalo. Kámoš, to musí být cheater a govado, jak to může zjet po tam za to? Ale víme, že to se mu stalo. Je. Normálně, Alana, když nám tam stalo, že se nám vysmíval, tak ho zabili. Ty kokso, to bylo pěkné. Tu bude volade. Pekná spolupráca. Tu. Tu po nás. Dole. Nie, troška ne? Nie, dobré vne, tam pôjde vlna. Tam je tu, ona pôjde vlna preč. Repi tam má veselo. Dva ja sú proti nám. Tak už iba jeden, paráda. Je to naše! Victory Royale! A ešte neska runkou. Chlapci, posledná rána bola moja. To je lepšie, horšie. Posledná rána bola moja. To je dobré. Kde si nasral robota? Ja som ho drastil a milo. No, paráda.
čo, tanečník, alebo čo je to? Berte si tie korunky. Aj, to je motorka. A potom, že toto vyžiera. Ja si to... Ja som ho prebral. Berte korunku. Tu je dole. Brat. Je hore. Kto zhodil tomu dole? Kto? Prepi dobre. Ďakujem, ďakujem. Dobre ty. Ten ďalší je vzadu. Tuto je dole, volade. Tu je. No. Mám asista, jsem ho trefil na plno. Jsou mrtvý, ne? Jsou. Paráda. Mám tu o zábavičku po stranu. Perfekt. Ještě tu střílel, Volado. On má koru. Potkal! No, aj tu je tajet. A je všimol som ti. Jaj! Nieco mne zamierilo. Ja to si deja bakazie. Áno, ja, prečo vo mne strílaš? Na streche tu! Na streche, dvaja! Jsem dead! Vypa, no, takto. Vypa, jsme dead! Tak to my jsme chtěli. Poberte si čoru. Ale! Chlapci, máme korunky, máme korunky. Čo máme? Korunky na hlave, na tom je CD bol. A nevidíš ho na mope? No vidím, ale neviem, jak tam ide. On je podľa mňa odejde. A mne tu všim, jak to mám. Hej, mám tu menšiu zábavičku. Peču. Wow, kámo, ale tak rýchlo, sem. Sem dead? Kdo mě dal? Já budu teda z něho pustit na... A to je na figu, braň bože! Nemá ještě zač? Já si zvedělský. Hej, trafba! No nič, pozri. Ja, nič? Dobre, nič?
Hej, tu som, však ma traf. Kam normálne ti idem dostreli a ty niž. Máš ho? Jo. Hovoril som, že tu bude veselo, že padajú všetci sem. Máš tam veselo? Jej. Takovou show som si přál hned ze startu. Došla mi munice a bakazy. Jeden je ešte pod náma. Jeden je další. Je tu veselo. Dole! Já budu sama volí. Detrix si pomož mu! Jo, to tady udělaj, dobré. Kurník, to ťa netrafí. No nič, idem k tebe. Nechcem po Abakazovi dát nimi hrát vše. Áááá, lekárnička. Tam sú všetci traje vnútri. Komorčuji. Ty krce, že držu, tak to vyčistím. Tady máš pistolku Abakazi, vlsi. Nesem pištol. Proč, ale tu řeči to volí tu zbraně. To má problém. Ty si robot, alebo čo si? Tu sa jeden plazí. Dobre. Další strýla po mne. Kto nastral toho robota? To hente mi na tie agresie, mi sa strýla non-stop. A tá nová zbrania mi to dobrá. Kámo, ty sa tu nečvachtaj. Kde ste? Zežral mi všetky náboje dobroky. Kámo, koľko je tu beníček, hej? Ty že sa tu schovávaš? Tu sa strelá, hoši. A hodne. Pomozte mi! Počkaj, idem! Jsou tu dva na mě! Pomozte mi! Tak děká, že má zase necháte umřít. Tak jsem tu!
tejto zatranej listy nevidím nič. Tak ale už! Wow! Jednu mám! Kde si? Je dole. Tam sú dole, všetci traja. Ja ich vidím. Kámo, ale tak! Netrapí ma. Máte potíže, chlapci? Je. Jsou autem. Počujem. Rezi. Pojďte, sedejte. No dávaj, jívaj za ním bolem, s autom. Juhu. Jaj, mi ho potřebuje municiu. Jasné, všetku si vyhral zas. Ty po mne strílaš! Ten mě zabil. To dovol. Ten nemá zabil, ano. Já, že to ty refuji. Nie. Ty je mrtvý. Já jsem mrtvý. Ty kokto. Já jsem nestíhal ani nic sebrat. Já jsem se ocitl s tupačkom a najednou jsem byl dead. Já, že to si bol ty. Ne. Jau. Refuji už. Refuji už má veselo. Ojej. Kde je? Kávo, jak to máte, že ty by tu vnitru? Mám to už do robotu. Já by nechci po nás. Já jsem neměl nikdo vnitru. Já mám zbraň, mám nic. Já nevím, co jsi spravil, ale... Já nic. Už se po mně... A... Já jsem.